Jednoho dne jsme zjistili. Páni, on jakoby trošku pálí. Hele, a někam mě vede. Počkej tady, dodělej to, já hned přijdu. Že se paní Mazalová kvůli penězům upsala samotnému Luciferovi. A co to vlastně podepisuju? Nic, je to pouhá formalita o tom, že jsem vám něšec předal a tak. 629 milionů. A propadla mamonu. 30 milionů. Konečně vypadneme tady z toho hradu. Osvobodíme se, můžeme začít nový život. Čím začneme? Začneme tím, že si zbalíš svoje věci a odstěhuješ se. Chci se rozvést. Jenže netušila, že Lucifer měl i jednu podmínku. Moje milá, myslím, že nastal náš soudný den, kdy si vás odvedu do pekla. Počkej, a co jsem ti vlastně podepsala? Že si tě odvedu do pekla. Hugo? Naštěstí poradila Albína Hugovi, ať mu dá nesplnitelný úkol. Vytrhnete mi vlas? Ale nesmí mě to bolet. Teda to je sprostý. Vymýšlet takovýhle podlý úkol. Kdo vám to poradil? Nikdo. Bezhlavý rytíř ztratil hlavu, vodník si plave kolem spavu. Zrcadlo bez přestání žvaní, zazdí se bílá paní klaní. Balóne alchymista, elixír lásky chystá. Strašidla strašně nesnáší to, když je lidi vystraší. To, když je lidi vystraší. Nechápu, jak mi tohle toho Balt mohl zatajit. Taková nádhera. Určitě 100% jistota. Raději to vyzkouším. Jestli se zítra něco pokazí, tak... Nebojte, nic se nestane. A o našem sympóziu se bude vypravovat... široko daleko. No, jestli někdo pozná, že to jsou lidi... Ale vždyť jsme s nima přece domluvení, že si zítra udělají výlet. Máte pravdu. No jo, ale dneska přijde děd vševěd. A víte, jak je na lidi háklivý. Ten ani nepoznal, že má plaváčka ve světnici. Mně to nevychází, no. Mně to nevychází. Dušičko, vždyť jste měl říct. Co jsem měl říct? Ale nic. Já jsem nervózní, že bych si nejradši okousal všechny blány. Ale prosím vás, co je tak složitého na ubytovacím seznamu? Takže, pan Tomáš spí se Supermanem. No, ale to je jasný. Aby se neporvali. Dlouhý a široký ve věži, ano. Jak jste mohl dát princeznu se zlatou hvězdou na čele a Popelkou dohromady? No právě, jak jsem to mohl udělat. A proč ne? No ty dvě se nesnáší, primadony. Princezna si posledně stěžovala, že chce taky tři oříšky, jako Popelka. Já jsem jí původně chtěl dát dohromady s trpaslíkama. No, ale to neudělám. A tady. Nastěnka a malá mořská víla, to taky nejde dohromady. A za chvíli má přijet děd vševěd. Všechno bude v pořádku, Albíno. No to je ale bordel. To není bordel, ale pohádkové sympozium. A abyste věděl, máte tu čest hovořit s hlavní hvězdou. No co to
Jak to? Že by? Že by to byla? Pane Hugo, co to děláte? To nesmíte, to je nebezpečné. Tak počkej. Páni, kouzelná kopírka. To je věcička. No to snad není možný. Je to možné. Ale vy tyhle věci používat nesmíte. To musím hned říct Albíně. Ty už nebudeš říkat a, nic. To, co to děláš? Hvězdo. Okamžitě mě otevřete, než napočítám do tří. Tři! Já tu nechci být sám, je tu tma. Tak. A užij si to tam. A já budu bohatý. Já budu bohatý. Budu bohatý. Budu... Páni, to byla leďáha. Madonna mia. Konečně se dočkám. To se teda moc nepovedlo, co? Jak nepovedlo? Dej sem ty peníze, já je rozmnožím. No, to jsou moje peníze. To jsou moje peníze. Co je tvoje, to je moje. No, to bys mohl říct taky, že je tvoje růžena. No, růžena je moje žena. Růžena je moje žena. Růženo! Růženko, miláčku. Co, neříkej mi ženě miláčku. Ten ubytovací seznam musí být do večera hotový, ano? Nebojte, přivítáme dědu Vševěru a dáme to dohromady. To koukáte, co? Proč zrovna teď? To bude krásná smrt. Vzrušující. Kde jste to sebral? Ve zbrojnici. Kdybych měl čas, tak řeknu, že vám to Teobaldy nedaruji. Takovou krásu přede mnou zatajovat. Haló, je tu někdo? Ano, už na vás čekáme. Madonna mia, to snad není pravda. Tohle se může stát jenom mně. Sláva, tak pro dnešek to máme za sebou. Salva na přivítanou. To je tak pozorné. Jestli pak víte, má milá, proč tento hrad mám tak rád? Protože tady není jediné lidské bytosti, která by na mě neustále dorážela svými nejapnými dotazy. A to se jen tak nevidí. Máte pravdu. To se jen tak nevidí. Právě proto jsem tlačil na Fantomase, aby to sympozium bylo zde. A vidíte... Vyplatilo se mi to. Třeba ve Versailles chtěli také pořádat sympózium, ale řekněte mi, jak by tam mohli zajistit, aby naše sympózium nenarušila lidská bytost, když tam neustále podnikají ty turistické prohlídky. No jak? No jak? No, to nikdo neví, dědo Vševěde. A nemáte už hlad. Pravda? Já jsem na to úplně zapomněl. A jíst je
důležité. Je to důležité. Neměl bych ještě něco říct. Třeba čichám člověčinu. Ale tady opravdu nikdo není. A to já vím. Říkám vždycky před večeří jen tak, ze zvyku, no. No je. Raději okamžitě najděte mazely. Ať sebou hodí a udělají ze sebe strašidla, jinak si je dá dět přivět k večeři. No a co? Albína vám vzkazuje, že si máte vzít brnění bajaj. Jo. Děti, ať nezapomenou, že jsou Jeníček a ta... Mařenka? Ano. A Růžena, ať ze sebe honem udělá... čarodějnici. No to ani nebude muset. Je tu dět vševěd. A ten nesmí poznat, že jste lidi. Jo, rozumím. Rozuměl. Růžena! Pane Teobalde, neviděl jste tady někde Růženu? No, já jsem viděl před chvilkou vás. No, ne, prosím vás. Teď jsem s ním teď mluvil. To jsem blázen. Já mám večer vždycky takový hlad. Ono není divu. Ráno jsem pacholátkem, v poledne mužem a večer starým dědem. A to jako každý večer zemřete? Ne, nikoliv, neboj se. Já se spíš každé ráno znovu narodím, víš? Už jste jim to řekl? Ano. Ale něco tady nehraje. Viděl jsem pana Huga dvakrát a přitom jsem ho měl vidět jenom jednou. Na to mám pro vás skvělou radu. Už nepíte. Tady jsi, lásko moje. Stalo se ti něco? Nic. Jenom jsem ti přišel říct, jak tě šíleně miluju. To se nesmí? Smí, ale za posledních 10 let tě to ani jednou nenapadlo. Nikdy není pozdě, Růženko. Seber všechny svoje cennosti a pojď se mnou. Něco ti ukážu. Pojď. Já nemůžu, mě schnou nechty. Pojď. A tak... Už tady byl. Kdo? No ten druhej. Jaký druhej? Jedinej, s kým jsem mluvila, si ty? Se mnou? No jistě, se mnou. A co jsem říkal? Ale no tak, Hugoušku. Tak říkal jsi mi, že jsem tvoje láska na celý život a že mě strašně miluješ. Ten kecá, pacholek jeden. Já tě miluju. Ale to už jsi říkal. Ale to jsem nebyl já. Je ti dobře? Jo. Růže, něco ti musím říct. Já jsem dvakrát. Tak
No vidíš. Už jsme tři. Jo. A který z vás je ten pravej? No já. Ne, já. Samozřejmě já. Pavlínko. Tatínek musí do nemocnice. Co to je? To je taková budova se spoustou pacientů. Já myslím, co se stalo tátovi? Já nevím, nějaký rozdvojení osobnosti nebo tak něco. Mami, celý svět zná mnoho ženství, tak ty budeš průkopnice mnoho mužství. Pavlínko, tohle není žádná legrace. Tatínkovi není evidentně dobře. Ale mně je dobře. Mně je dobře. Mně taky. A už mlčte všichni. Já se z toho zblázním. To snad ne. Co se může stát horšího, než že se začnou množit lidi před pohádkovým sympóziem? To je pravda. Jednoho Huga před dědem schováme, ale tři. No tak, Albíno, udělejte něco. Ale já nevím, co. Udělejte nějaký to vaše kouzlo. Ale ať je zase normální. A jeden. No, já bych hrozně ráda, ale nejdříve musíme přijít na to, který je ten pravý. Takže, pánové, který z vás je ten pravý Hugo, toho zvu na skleničku do laboratoře. Milerát, Teo, děkuju za pozvání. Ne, já děkuju za pozvání. Ale to já děkuju za pozvání. Pánové, počkejte na mě. Pane bože, to kolik já mám vlastně manželů? Hodně. Leo, poraďte nám, co máme dělat. Kde je? Vždyť má být hvězdou sympózia. Tak tohle je konec. Leo! Albíno, udělejte něco. Vždyť se nám tady množí jako trpaslíci. A neříkejte mi, že nám nemůže poradit ten děd vševěd. Může, ale to nepůjde. Ale proč to nepůjde? Já zaplatím cokoliv. Hlavně, ať je zase normální a jeden. Dobrá. Ale zaplatíme za to všichni a víc, než si myslíte. Teo všechny zamknul v laboratoři. Kolik jich už je? 12. Tolik? Já to musím udělat. Zase nějaký sen jako každý večer. Promiň. Měla jsem opravdu zlý sen. Zdálo se mi o ženě, která neví, jak poznat svého skutečného manžela a otce svých dětí, když před ní stojí 7 stejných mužů. Vždyť je to přece snadné. Ten, kdo bude bránit svoje děti před nebezpečím, je jejich skutečným otcem. Na lásku k dětem žádná kouzla neplatí. Děkuji ti. Teď můžu zase klidně spát. Já taky. Jo. Já tu Albínu nechápu. Je to samozřejmě šlechetné pomáhat lidem.
Ale tak nevděčné. No nic. Dobrou noc. Ale jakým lidem? No těm, kteří jsou tady všude. Ale tady žádní lidi nejsou. Já jsem tady byla na kontrole s Koblíškem. Ale prosím vás, jsou. Já je cítím. Albino, vy jste si vymýšlela. Ne, ne. Jenom jsem vám neřekla celou pravdu. No. Víte, že když pomůžete lidem, tak se musí podle pohádkových pravidel to sympozium odložit? Já vím. Sudičko, rozhlašte, že je sympozium zrušeno. Já to zařídím. Albino, byste věděla, že děd zruší sympozium? Tušila. Ale co pak jsem tady mohla nechat běhat tolik mazalů? Počkejte, ale to znamená, že všechny ty přípravy byly k ničemu? Moc se omlouvám, ale nemohla jsem jinak. Tak pojďme říct aspoň paní Růženě, jak zachránit Huga. Vám se to řekne. Ale jak mám v něm vyvolat nějaký cit? Ještě tomu k našim dětem. No, to bude těžké. Když jim nařežu, tak se taky nic nestane. A do železné pany je asi taky nestrčíme, co? Počkejte, a já už vím. Nechte to na mě. To byl dárek od táty. Mami, co se ti stalo? Nic. Takže ode dneška. Žádná televize, žádný internet, žádný počítač. Od rána do večera se budete učit a hlavně budete poslouchat. Cože? A ví to táta? Který ho máš na mysli? Tati, máma nám chce ublížit. Rozbila mi počítač. No já vím, s tím učením to bylo trochu drsný. Růženo, co jsi to provedla našim dětem? Roztřískala si jim nejdražší hračky. Vyhrožuješ jim učením. Přeskočilo ti? Ale funguje to. Hugičku můj. Penexus. Fuč! Naschledanou, dědečku. Naschledanou, sudičku. To si budu pamatovat, Albino. S Bohem. Albino, tak už jsem vyřešil to ubytování. No, ono už je to k ničemu, ale jste šikovný. Jak to myslíte k ničemu? Já vám děkuju, Albino. Už chápu tu sněhurku. Žít se 7 trpaslíkama, já bych se zbláznila. A kde je sudička? Ona nebude na sympoziu? Ne. Sympozium je odloženo. No to si děláte srandu, ne? Já už bych to rád měl za sebou. Odkládá se kvůli vám. To je ovšem jednoduchý svádět vinu na někoho jinýho. Ha. Hugo, udělej s tím něco. Mami, on se mi směje, že vypadám jako japonská animovaná postavička. Je poličtit? Tak to bude ještě hodně práce.
Ach jo. Tady už evidentně nefunguje ani to, co praví klasik. Nedej na začátek, spoléhej na konec. Protože jak to dopadlo? No nijak. Pohádkové sympozium se odkládá. Tohle je teprve začátek.